Takže čaute lidi, vítám vás u dnešního videa. Budeme dneska dělat to, že budeme ničit to, ale prvně si uvedeme, proč tady není Mitsuki. Proč hraje single player? Cherry. Teda z toho důvodu, protože Mitsuki hraje se svýma kamarádama, já to podporuju. A s těma kamarádama se, jako, možná by jsem asi šel, kdyby jsme byli kamarádi, ale potřebuji dělat každý den videjko, protože mám 50 000 odběratelů, to není sranda. Ne. A když nebudete o 50 000 odběratelů dělat to, co jsem říkal v informačním videu, že budeme dělat jedno video za jeden týden až za 2 týdny a budeme mít třeba 5 odběratelů, tak si nás v životě nikdo nevšimne. Všimne si nás někdo, když mám 100 000 odběratelů a tohle, co děláš, to je. Ale jinak ne, vůbec, ne. Jo, a můžeme jít na videjka. Takže, co to sakra je? A je, to jsem se bála. Takže, co to sakra je? Počkejte, to je defibrilátor. Čej. Nabíjím. Čej. Nabíjím. Ježiš, já vím. Budeme testovat jenom roboty a auta. Nás Spidermana, já to spíš ne. Z toho důvodu, protože nevím ty pravidla, ale nejsem si úplně jistý, jestli tam může být ketchup bez cenzury, takže ne. Viděl jsem už nějaký videa, ale nechci mít strajk. Vím, ještě si nevydělávám žádný peníze, já vím, ale nechci mít strajk. Takže realita. Prostě je tady auto červený, je tam chlap, který se dal třeba pár jako fotek. Jo, je prostě nažávený. Nebudu to říkat, to slovo nechci cenzurovat, prostě neznám. A řekne si, tak ještě pojedu domů zlato, ne, jsem gentleman. To je gentleman, ale třeba je to robot. AI konce, fuj, AI konce, co se stane s naším AIkem? Samozřejmě, že se vypne. A co když ho přejede znova? Hej, exploduj. Já to mohl vyhrát nad autem. A je tady může být kouř. A jen auto může řídit bez řidiče. Je tam řidič? Není. Tam, jako, nasadí. Kámo, chápeš? Já vím, že se nasednou všude jiná vám prostě půjde. A řekneš si, musím si vzít jako nebo vojenskou základnu. Co na to řeknu?
nepamatuju vůbec, já se soustředím na to, aby stříleli. Takže musíme vzít a roboty, to asi fungovat nebude. Co to sakra? Ještě pradávno bojí není, no. Ty ťálo, takhle robotovi jsem nechtěl, jsem jim dostal hladky. Ty krás. Počkej, tady máš robota. Ano, teď. A zachránil se o robota. Takže naváděcí robota. Jenomže robota. On to neví. To teda nechtěl zabít. Zničili přítele. Takže to se zničila sama. Co by to dělala? Nevím. Každopádně plamenovat. To musí rozhábit ten kov, ne? Takže ho spíš ochraňuje. A co je tohle? Ještě nesmí. No nic, jdeme to zakončit nějakou peckou, tak tohle je úplná pecka, ne? Tak ukáž. No. Neptejte se. Takže, jdeme zakončit nějakou peckou, ne? A dost. Jo, a toto je konec videa, takže doufám, že se vám toto video líbilo a čau.